Tentokrát vás na Koberečku pozveme na Mezinárodní filmový festival. Jmenuje se Film ve znamení ryby a koná se na přelomu září a října v překrásné Olomouci. Máte-li tedy chuť zažít neopakovatelnou atmosféru filmového festivalu plného hodnotných a myšlenkami nabitých filmů, neváhejte a vydejte se do Olomouce. Festival bude trvat 4 dny a vstupy na všechny projekce jsou zcela zdarma. Navíc budete mít šanci setkat se s některými režiséry nebo jinými filmovými tvůrci. Festival ve znamení ryby je úžasný festival a jeden z nejkrásnějších a nejlepších, které jsem zažil. A přivádí mě jednak lidé, kteří ho dělají, a celá atmosféra, která tady vzniká, vymykající se všem festivalům, na kterých jsem byl. A potom samozřejmě, že i skladba filmů, které jsou úplně jiné než na všech jiných festivalech. Především jedinečným je tím svým záměrem, že to je festival duchovních filmů, což je rarita, si myslím, a vzácná rarita nejenom v naší zemi, ale ve světě vůbec, i když nemám přehled, tak moc festivalu tohoto typu jistě není. Dověděli jsme se o tom festivalu od našich znajomých z Polski, którzy powiedzieli, że jest taki festiwal, który jest fajnym miejscem spotkań ludzi i takich spotkań w Polsce w ogóle nie ma. Takiej atmosfery nie ma właśnie. Bo my jeździmy po różnych festiwalach i takich dużych festiwalach, jeździliśmy, ale na takich festiwalach człowiek jest zupełnie anonimowy. A tutaj właśnie nie, tutaj można sobie spotkać się, porozmawiać, zobaczyć takie kino, jakiego w ogóle ani w Polsce, w ogóle w dystrybucji takiego kina w ogóle nie ma, jakie jest tutaj. I myślę, że z tego, co tutaj rozmawiamy, to w Czechach też takiego kina nie ma, tylko jest właśnie na festiwalu. No i przede wszystkim jest bardzo, bardzo dobre miejsce na festiwal, bardzo ładne miasto, ale też fantastyczni ludzie, którzy to organizują. Możliwość wymiany doświadczeń. A co můžete vidět v průběhu 10. ročníku filmového festivalu? Ve čtvrtek 29. září, hned po svatém Václavovi, vtrhne do olomouckého kina cenami ověnčený film Ference Malika Strom života. V hlavní roli zde uvidíte Breda Pitta. A jestli jste ještě nezaznamenali, že Strom života je tak trochu překvapením pro faninky této hollywoodské hvězdy, vězte, že o akční thriller se rozhodně nejedná. Pátek 30. září festival přivítá anglického režiséra Michaela Whitea. Ten představí dokumentární film o životě v klášteře bosých karmelitánek. Kdo se nechal unést nádhernou atmosférou podobného filmu Velké ticho, užije si opět s Michaelem Whiteem radost filmové kontemplace. V poslední festivalový den v neděli můžete stejně jako všechny předchozí dny shlédnout celou řadu filmů. Já bych vás ale ráda upozornila na film Tajemná zahrada, který festival nabídne především mírně odrostlejším dětem. Tak to jsem z programu vychytala jenom ty největší ryby, ale od čtvrtka do neděle si tam můžete nachytat úlovky dle vlastní libosti. Budou se jimi hemžit olomoucké kino Metropol a arcidiecézní muzeum. Tak neváhejte, stačí přijít, přijet, přiletět nebo třeba připlavat. A pokud se vám zdá, že se v tom trošku topíte, zachyťte se na www.filmveznameniryby.info. Budu se těšit a letím. Plavu!